A u nás na Novém Městě je to nejhorší. Tak? Proč jsem vás tady dosadil tam na radnici? Místo těch kališníků. Trestáme každé srocování. Ale na Novém Městě je samá chudina. Samý bořiči. U Panny Marie Sněžné nějaký zběhlý mnich, Želivský, štve lid proti vrchnosti. Ten je za všech nejzuřivější. I proti tobě se odvažuje. Nevěř králi! A vy špatně činíte. Všechno jen na zlé obrátíte. Štve proti mně? Proč? Prý není třeba králů ani papežů. To by byl konec řádu, konec světa. Dost! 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 Pryč! Jeho milost král se nesmí rozčilovat, je nemocen. Odejděte v pokoji. Ani těm bestím se nelíbíte. Víno, miserere. Lékař zakázal k moci. Víno! Povídám. Tak, co chceš, kněže arcibiskupe ode mne? Chtěl jsem tě jen v dobrém varovat, milosti. Svatý otec i tvůj bratr římský král Zikmund se obávají, že budou nuceni vyhlásit křížovou válku proti Čechům, neuvedeš-li římské kněze na jejich místa a nevrátíš-li jim jejich majetky. Zase hrozíte? Byl jsem vždycky poslušným synem Říma. Ve všem jsem papeži ustoupil.